Takže prosím vás, než začnete jezdit na inlinech, tak si hlavně uvědomte, že to, co vidíte na YouTubeku, jsou hodiny dřiny, jo? To neznamená, že viděl jsem to na YouTubeku, vládnu to. Takže mít chrániče, helmu, chrániče na dlaně, na kolena a prostě bezpečně. Protože dokud nemáte naježděno, tak budete padat a jsou z toho hrozný odřeniny, které se špatně léčejí. A začněte prostě pozvolná, získávám jistotu, až když jsem na tom dobře, tak teprve můžu jezdit. Takže vám ukážu, jaký by měl být postup, tak se tím řiďte, ať se nezmrzačíte.